Jasne, startuje. Něco novýho. Ona se snaží jako o život. Ona může, ale on nesmí. No, jistě. Kočka na něj může, on nesmí nic, chudák. To je blbá. Takovou ránu, chudák. Jak ho chytne, ale ona mu nedá vůbec, to je úplně malinko. Teko. Jo, jen ti dá taky facku. Lepší jak televize, co? Se zadu zautočí, jej. No, provokuje. On si ji nevšimla, tak ona je na straně. Ale nám plej travičku. Já vás asi půjdu opustit. Se půjdu lehnout.